co vám nejvíc utkvělo v paměti? Takže my jsme byli takový zvláštní ročník a přišli jsme do zvláštní situace na gymnáziu, která asi se neopakovala. My jsme se někdy v březnu nebo dubnu 1953 dozvěděli, že budeme končit v tehdejší třetí třídě střední školy. Dneska by to byla osmá třída a že se už máme hlásit na střední školy. V červnu jsme pak dělali závěrečné zkoušky. Na gymnáziu se stalo to s tehdejším, teda čtvrtým, třetím ročníkem gymnázia, který měl ještě rok studovat. Bylo jim řečeno, končíte, měli zvláštní prázdninovou výuku a přípravu na maturitu, která proběhla na podzim. A hlavní změna, kterou asi gymnázium nepamatovalo, to, že tedy zanikl název gymnázium a vznikl název jedenáctiletka, kdy najednou v jednom sboru byli lidé vyučující těch nejnižších tříd národní školy, té dnešní tedy šesté až deváté třídy, a také bývali gymnaziální profesoři. Čili to byl určitý velký organizační zásah. Také v té budově gymnázia celá tato velká škola se musela umístit. Pro nás bylo asi určitým negativem, že přece jsme nebyli zcela na tenhle přechod připraveni. Bylo nám teprve 14 let a studovali jsme pouze 3 roky, takže dřív, než se mohl vytvořit nějaký skutečný kolektiv, takže jsme se opět rozcházeli. Jinak takovou zvláštností bylo to rozdělení na A a B, bylo podle nikoli v abecedy, ale podle věku, takže my jako tehdejší devátá až jedenáctá B jsme byli ti, kteří přišli na školu bez té deváté třídy, nebo tehdy teda čtvrté třídy střední školy. Projevilo se to v tom, že jsme tam měli nějaké jiné osnovy matematiky, víc hodin. V jiných předmětech v celku rozdíly nebyly, takže letos nám potom chybělo, ale dalo se to dohnat. Ano, tak toto je tablo naší třídy. Po levé straně
profesorský zbor. První je pan ředitel Obdržávek, ten přišel současně s námi, předtím učil někde na Vysoké vojenské, byl to matematik a hudebník, měl také školní orchestr, který vystupoval na veřejnosti a měl také oblíbeného psa Riga, s kterým chodil na procházku, proto jsme tomu jeho orchestru někdy říkali Rigoritmus. Dál náš profesor Fiedler, tuším Jiří, teď si nejsem jistý křesným jménem, byl to zeměpisec a tělocvikář, velmi hodný člověk, někdy jsme ho možná až moc zlobili, dovedl nás k maturitě v 9. a 10. třídě. Dál profesor, tedy ještě nedost studující Čermák, zástupce ředitele, přišel ze středně, kde se tehdejší teda střední školy a dodělával si v Praze na Vysoké pedagogické obor dějepis, učil nás rok dějepis. Další náš třídní v prvním nebo v 9. ročníku pan učitel Vrbický učil přírodovědné obory a byl rok naším třídním. Pak nás převzal Fiedler. Dál Jaroslav Hocnel, to je známá třebovská kulturní osobnost, je tragicky svým osudem spjatá s dobou normalizace, když k nám přišel učit, přišel někdy v listopadu 53, když se vrátil z vojny a náš češtinář nás měl 3 měsíce. Doktor Dvořák odcházel na vojnu, tak přišel jako takový zapálený svazák, výrazně propagoval právě tehdy to, co bylo moderní autorizačně oblíbeného Fučíka. A postupně všem své názory tak měnil. Další je profesorka Pacíková, nebo jak my jsme říkali, Packa, to byla ruštinářka, věnovala se hlavně literatuře, museli jsme memorovat takové ty partie z učebnice literatury. Té praktické ruštině jsme moc nedali. Další byl
vyrostla v chudý, osobnost, která na mě zapůsobila nejvíc, přestože matematiku jsem neměl v oblibě, mě nakonec dovedl získat a dodnes jsem si lecos zapamatovat, takže jsem byl, když syn pak studoval a měl kvadratické rovnice, vzpomněl jsem si dík, jak my jsme mu říkali, minda, na vzorec, na jak se řeší kvadratická rovnice. Jinak on byl také významný divadelník a kulturní pracovník v České Třebové. Ano. Jo. Další tělocvikář profesor Vohradík, ten byl v té ředitelské vile, dál Oušťák, do dnes žijící profesor Boris Wolf, angličtina, dějepis, učil nás tyto dva předměty v deváté, desáté, jedenácté třídě. Takový velmi společenský pán. Dneska je mu loni na podzim 85. svěží pán, zajímá se o politické dění, jezdí na kole, jezdí autem. Většina těch, o kterých jsem hovořil, výše už dnes nežijí. Pak další profesor Sýser, pro nás Ferda, chemik, který obhospodařoval přízemní komplex chemických laboratoří. Další profesor Malých, přírodovědec, obhospodařoval tu oblast, té druhé křídlo přízemí, oblast biologie. My jsme v té biologii byli trošinku, nebo spíš v přírodopisu, okradení, pojívat v souvislosti se změnami osnov nám odpadla nějaká taková klasická botanika, zoologie, takže jsme se učili něco o lidském těle a zvláštní předmět byl základy darwinismu, se jmenovala učebnice v rámci tedy biologie, kde jsme se učili o Michurinovi, Lysenkovi, což pan profesor Malík moc neměl rád. Lepešinskou značoval jako bába Lepešinská. Při zkoušení rád po studentech házel kosti a říkal, tak tatare, co je to za kost? Taková skutečně je jaksi svérázná osobnost. Další paní profesorka Šplichalová, ta učila děvčata tělocvik, dál pan profesor Reichl, deskriptivní geometrie,
geometrie, matematika u nás učil jen kráceně. Matematiku profesorka Karasová také bydlela v té ředitelské. Vile učila u nás. Učila u nás psychologii a poslední inženýr Alexejev, to byl ruský, bývalý ruský emigrant, který učil ruštinu.